Ahoj, rád bych vás dneska obohatil o pojem APA. Většina z vás si představí pojem APA jako pivo. Já samozřejmě taky, ale dneska se zaměříme na APA jako aplikované pohybové aktivity. Tak, jdeme na to. APA, nebo aplikované pohybové aktivity, či anglicky Adaptive Physical Activities. Jedná se o takové aktivity, které jsou přizpůsobené lidem s určitým handicapem. Když se koukneme trošku do historie, která není příliš atraktivní, tak můžeme zjistit, že vlastně první úplně hry z nějakých lidí s handicapem, sportovní, byly založeny už v roce 1924, kdy v Paříži byly sportovní hry neslyšících. Později lidem s tělesným handicapem, tak bylo v roce 1948, vlastně mezi první se řadí Mandevilské hry, založené Sirem Ludvíkem Gutmanem. Ale v Česku máme taky zastoupení, a to ještě o nějaký čtvrt rok dřív než Mandevilské hry, v roce 1948, kdy pan Vojmír Srdečný založil Kladubské hry. APA je místo, kde se hledají způsoby řešení, nikoli důvody, proč to nejde. A díky tomu člověk s handicapem dokáže například zdolat nejvyšší horu světa, byť nemá ruku či obě nohy. Dokáží předvádět neuvěřitelné sportovní výkony. A hlavní je to, že to všechny baví. A o tom to je. Tím bych se s vámi rád rozloučil. Sportu zdar a vždycky APA.